Jaký to jasný pánka? Jaký držu? Jaký držu vůl? Jaký držu vůl? Můžete říct někomu, že je buzík? Jak se tohle se mnou bavíte, co mi tady nadáváte? Jaký držu vůl? Tohle je normální, takhle se normálně bavíte s lidma. Usmívejte do té kamery. Tohle je normální, že se mnou takhle bavíte. Já jsem zákonně požádal o vaše doklady. Je normální, že mi tady říkáte buzíku? Já jsem zákonně požádal. Ale vy jste mě nepožádal zákonně. Ne. Vy jste mě tady teď škrtil. Co kecáš ty? Tady to je nahraný. Kdo tě tady škrtil ty? Vy jste mě tady teď škrtil. Ale prosím vás, ale neblázněte. Já se nebudu tak drsnej. Vy pojďte, jdeme aspoň na chodník, ne? Já to, když mi to budou hrýt, prosím, tady má nehusté jak. Já jsem hustej. Mám tady svědky, prosím vás. Já jsem hustej. Viděl jsi to? Viděl jsi to? Jeďte. Vidíte, tady to mám na hranu. Vidíte, jo? Teď mu zavolejte, jak vaše jméno? Tak, jméno. Co? Já to vám říkat nebudu, vy se neumíte chovat. To řeknete, já se to dozvím. Já se to dozvím, až ho zavolám, já se nebojím. Kdo se na něj odkazuje? No, se ho zeptejte. No, říkám.